Bylo to na Novinkách a titulek je Falešní zubaři roky ordinovali. Zákroky okoukali z internetu. Dokonce se vyjadřoval i doktor Šmucler k tomu, že jo, což je jaksi předseda zubařský, tedy stomatologický komory, a ten dokonce přiznal díky, že takových případů jako je ročně vždycky nejméně 10. Jo? A se najdou prostě amatéři, že to vezmou do vlastních rukou a je to vlastně taková jako občanská svépomoc. Je to výborný a teď myslím, že ty doktoři jako mají velký vítr z toho, když se provalí, že jako to jde vystudovat, takže člověk kouká na YouTube, jo.